Dneska máme speciální příležitost. Jdeme se společně podívat do provozu firmy Koji Bakers. Máme tu majitele Vaška a Milana a ty nám řeknou, kde se ty tradiční japonské výrobky berou. Zda jsou skutečně jenom japonské, protože my jsme se bavili o tom, že vlastně i u nás byla tradice fermentovat něco, akorát my už jsme to zapomněli. Takže si řekneme, jak vznikají misopasty a další výrobky, které se dělají z koji a co to ta koji vlastně je. Co se u vás vlastně vyrábí? Co tady můžeme vidět? Co se z koji dá všechno udělat? Je to hodně. Z koji se dá udělat asi stovka věcí. Koji je plíseň, kterou my pěstujeme na rýži, vlastně vypadá to tom, asi takhle. Říkáme tomu kome koji. Kome je japonsky rýže, v tomhle případě koji. A je to vlastně takový základ japonských surovin, ať už se budeme bavit o misu, ať se budeme bavit o sojovce, ať se budeme bavit o sake, ať se budeme bavit o amasake, desertu, ať se budeme bavit o mirinu, octu, ať se budeme bavit o spoustě dalších věcí. První výrobek, co jsme dělali, tak bylo shirokoji. Shirokoji je vlastně kvašená enzymatická rýže s vodou, solí, je to poměrně slaný a je to vlastně skvělá marináda, ať už do salátů, do zálivek, ať už na maso, kdy to maso jednak dochutí, tak skřehčí jako takový. A my se děláme, asi znáte, takže nemusím popisovat, ale děláme dvojí, děláme jednak klasický sojový a to, co jsme jednak chtěli, a to, co hodně jsme chtěli, to, co jsme byli i poptávaný, tak bylo udělat miso nesojový. Mm-hmm. Ze spousty důvodů. Alergici. Můžeme si o soje myslet, co chceme, ale jsou lidi, kteří mají rádi a nemají. Takže jsme udělali i miso, který je rakový. Chtěli jsme lokální, že? Hlavně. Chtěli jsme lokální. Chtěli jsme z něčeho, co tady roste, co tu je tradiční od starých Slovanů. A hrách a jáhly. Výzva je jasná. Pěstitel bioprosa, rovnou je to přiveze sem posklizně. Mm-hmm. Tohle miso je teda nejenom nesojový, což se líbí těm, co se bojí jíst soju, protože nemají informace a nevědí, že soja je taky léčivá a že my jako lidi nejíme tu modifikovanou, která se dává do krmiv, ale navíc je taky bezlepkový. Takže máme naprostý unikát a řešení jak pro ty, co mají problémy se sojou, třeba s alergií, tak i pro ty bezlepkáře. A je jemňoučký a je chutný, takže všichni ty, kdo mají problém s těma tmavýma druhama misopasty, která jim přijde moc aromatická, přijde, že má nějaký ocásek, že prostě je těžká na jazyk, tak tohle je podle mě úplně lahutkový výrobek. No my to proto děláme, jemňoučky. Protože to je jemný a je dva důvody, že jo? Jde to vyrobit rychleji než za 3 až 5 let, to je důležitý a druhý důvod je, že to je jaksi evropštější chuť, vlastně to výrazně evropská chuť, ale sekundárně jsme zjistili, že se stejně většina takového misa v Japonsku dělá světla, takže se sem dováží to tmavý z naprosto jako nepochopitelného důvodu, nebo ten důvod je pochopitelný, protože je stabilnější a vydrží ty cesty a jde ho zakonzervovat, nekvasí a tak dál, protože už prostě má po všem tom životě, který zažije, tak už ten už je pryč, tak vlastně se sem nechá dovést a tady se tím pádem se to zavedlo a všichni už chtějí tmavý, jako všichni chtějí tmavý met a nevědí proč. Nutričně je zajímavá tím, že je tam i bílkovina, i sacharidy. Nutričně je zajímavá tím, že je to kvašený a to kvašení není zastavený, čili všechno to, co si myslíme o mikrobiomech a podobně, se v tom vyskytuje a důležité je to, že to vzniká tak, jak to příroda nastavila. Je to kvašený bez jakýchkoliv zásahů zvenčí, myslím tím lidských zásahů. A dohlížíme na to, aby se to nezvrhlo do něčeho, do čeho by se to zvrhnout nemělo. My se snažíme do toho dávat ty nejlepší suroviny, ke kterým se umíme dostat. Se vrátím k tomu, co v tom je nutrič. Že v tom je kultura kropidla krýžový, což je plíseň, to neradi lidi slyší, ale je to jedna z těch plísní, které nám zachránili civilizaci a jedna z těch kulturních plísní, které nám pomáhají, protože ať si o penicilinu myslí, kdo chce, co chce, tak středověku jsme se zbavili díky penicilinu třeba. A je spousta plísní, které nám pomáhají v tomu, aby jsme žili na úrovni. A tohle to je jedna z těch kulturních plísní, které neškodějí, které prokazatelně podle všech vědeckých certifikátů, které mají z Japonska, z Ameriky, z celého světa, neprodukují mykotoxiny nebo produkují tak nesmyslně malé množství, že už uvařené pivo produkuje 100x třeba víc. Že kdo byl ve sladovně, tak ví, jak tam ten slad leží v té hromadě a klíčí, tak když něco klíčí, tak to vždycky plesní víc. Kdo viděl, jak vzniká slad, tak přestane poměrně brzo pít pivo. Tu plíseň použijeme, protože je schopná vyprodukovat
produkovat ohromné množství a širokou škálu enzymů a nic jiného v podstatě na planetě přírodního to nedokáže. Ty enzymy jsou ty enzymy, které se dávají do léků, do, já nevím, to asi nemůžu říct, že takový ten lék, ten, co všichni známe, co všichni známe, drahý a pomáhá všem, protože v něm jsou ty enzymy třeba z téhle plísně. Enzymatická léčba je terminus, techniku, a to není nějaký obchodování s deštěm, to je prostě, to je funkční věc. A my to máme v mysopasti. Máme to v mysopasti, ve všech těch výrobcích, včetně rýžového octa, se to nachází v nějaký formě. No. A to, co je vlastně, my dokážeme ty enzymy zachytit zde, pak teda zastavíme ten růst, takže tohle je něco jako zásobách na enzymu. A když se vrátím k tomu misu, to, že je světlý a to, že je poměrně jako hodně probiotický, je, že my tam dáme velký podíl toho kome koji. Mm-hmm. Běžně do misa dáte malinko té koji, spoustu bílkoviny a čekáte spoustu měsíců až let, než to zkvasí. Tam dáme velký podíl tohohle, jo, těsně pod polovinu toho množství. A tím pádem to nakvašení je dřív. Tím, že tohle je samozřejmě sladký, tak i to miso je potom trošku nasádlejší a má jinou chuť, než co Češi běžně známe. Takže setkáváme se s tím, že ochutnala jsem hodně mis, ale tohle je to, co mi chutná. Mm-hmm. No, jako miso jsem jedla, protože je to zdravý, ale teď mi i chutná. No, je tam hodně toho drahého, když se to veme ekonomicky. Není to moc ekonomicky, tato ekonomická ta výroba, protože nacpat tam spoustu bílkoviny je levnější. A tohle vypěstovat se tak úplně levný není. Já si myslím, že moc lidí si vůbec v Evropě neumí tu koji vypěstovat tak, aby takhle fungovala. Japonci mají státní svátek koji. Jako máme my svatýho Václava, tak oni mají skutečně státní svátek téhle houby. Jo, den houby, co tomu překládá do angličtiny. A to znamená, že to, jako, že to je skutečně něco jako velice důležitého. Samurajský meč a tahle ta rostlina, to jsou věci, že samurajský meče jsou zase někde v nějakém státním pokladu nebo odkazu historickým, tak to jsou jako ty věci, které tam jsou důležitý. To, že to je v Japonsku nebo potažmo v celé Asii, ono a ta Asie taky, co si budeme namlouvat, není samostatný kontinent, že tam se přejde jenom přes Ural a jsme zase zpátky v Evropě. To jsou věci, které se prolínaly a pravděpodobnost, že tady něco podobného bylo, je vysoká, protože my nevíme, jak naši předci fungovali, že jim něco plesnivilo, bylo jasný, že jim to následně kvasilo, bylo zrovna tak jasný a že to museli sníst, protože nic jiného neměli, tak to je taky jasný. Ale my jsme se prostě jako civilizace odklonili od určitých druhů nebo způsobů zpracování potravin, protože tam na nás číhalo spousta léček. Jo, protože v těch plísních se vyznat je problém, je jich moc. Když máte něčeho moc, tak to samozřejmě nepřehledný. Tak se šlo jinou cestou a začali jsme klíčit obilí, aby jsme získali enzymy. Že my potřebujeme enzymy na to, aby jsme vyrobili pivo třeba. To je naše český téma. Že jo? Tak vlastně používáme obdobné enzymy v menším množství, menší spektrum, vyrábíme je mnohem, to řeknu, na pivo nemám moc rád, prašivý, jo, protože to skutečně jako je prašivý provoz, ta sladovna, to všichni piváři vás budou milovat. Chceme tady sdělit to, že jsme si vzali tu technologii, můžeme říct z Číny, z Koreje, tam to vzniklo, jo, tady ukradnu téma. To jsou ty, co to vymysleli, ale Japonci to dotáhli do velice čistého jaksi stádia vývoje, to znamená, že to vyrábějí tak, jak se to už i nám Evropanům líbí. A proto jsme si to vzali z Japonska, protože to je vlastně jako krásný na té finále, i když je to plesnivění. Není to ta prašivá sladovna, je to jako krásný, čistý, voňavý. V podstatě sterilní, je to voňavý a s plísní, nebo s tou esencí plísně to má pramálo společného. To je bílý zrníčko, na kterým není žádná, nic chlupatá na tomhle tom. Ne, není to něco, co známe jako plíseň. Mm-hmm. Takže to je důležitý si uvědomit, že to je plíseň jako v uvozovkách. Jo. A lepší je tomu říkat koji. Japonsky se to jmenuje koji. Roste tady u nás, když vám splesniví někde bílé chleba, tak je tam vysoká pravděpodobnost, že to bude tahle plíseň. Jo. Takže to není nic jako cizokrajného, je to čistě evropská plíseň, jenom Japonci, nebo potažmo celá Asie, ji jaksi kulturně užili a zasvětili ji protože zjistili, že je pro ně užitečná. My jsme tu užitečnost minuli. Tak to vypadá, tady to mám. Takhle to vypadá, holky chcete ochutnat? Je to strašně tvrdý, je to extrémně vysušený. Když jsem ještě kousek, naše děti to zobou a vaše, to jsem viděl ještě víc. Taky no, ale lepší je to čerstvá, že to je měkká, to vám bude chutnat sladká. Tak to můžu, doníst, to, můžu vám ji přinést, abyste to nechroupali. Tohle je ta koji vyrostla na tý rejži a potom to, že to je vlastně prorostlý, poznáš podle toho,
že se ty jednotlivý zrníčka spojí tím podhoubím. A jde to ochutnat a chutná to dobře. Je to ochutnat, je to sladký. Je to sladký? Nasládlý? Jo, je to dobrý. A jsme se setkali s tím, že lidi neznali miso, nevěděli, jak použít. A takže jsme začali vlastně dělat skandum misopolévky. A je to tak, že jsme třeba smíchali kimči s misem jako takovým a připravíme polívku, misopolívku, kde stačí vlastně lžíci zalít teplou vodou, ne vachřící, aby se nezabily enzymy a vlastně vznikne už hotová polívka. A tohle mělo docela ohlas, takže děláme i shiitake, to je teďka dnešní, shiitake, kdy v tom jsou ještě houby, které kupujeme tady v Čechách, české houby, nasušíme si je, aby jsme měli jistotu, že nejsou ničím ošetřený, protože nechat si poslat od někud sušený houby znamená, že tam budeme mít formaldehyd velmi často. No a nebo děláme takový ty klasický český, že upečeme česnek, nebo upečeme cibuli a smícháme s pečením. Tam myslím, že tam máme, teďka pečeme cibuli. Cibula už upečená, no. Už byla upečená a vlastně smícháme jedna ku jedný třeba s tou cibulí u česneku míň miso s česnekem. Takže vznikne něco jako polévkový základ. Dá se pít jíst samotný, dá se doplnit. Tak velmi složitý, protože se musí odměřit jedna lžíce. Ok, já vám to udělám takhle. Je tam 8 zhruba, tak 10, no. Těchhle menší je tam 10, takových těch plných tam máme, máme jich tam 8. A vlastně veme se voda, která už nevaří, jo, je už má nějakých 70-80 stupňů. Takhle se zaleje. Takhle složitě vznikne misopolívka. Chutná to asi tak jako mexická pomazánka. No, to si typický Čech dokáže vlastně představit, jaká to je chuť. No. Co my hospodní firma musíme, když načneme, dávat do ledničky, nebo můžeme nechat taky třeba na lince a mít to po ruce? Jak to funguje? Jo, to je fajn dotaz, protože my máme uvedený skladovat vkladu. Skladovat v lednici 5 až 8 stupňů. A je to kvůli tomu, že většina těch výrobků jsou nepasterizovaný, jo, vlastně lehce dokváší a ten chlad zpomaluje kvašení. Není to podmínka, aby to bylo v kladu, ale potom počítejte s tím, že se to víčko trošku nafoukne, je potřeba ho odpustit, jo, udělá to takový ten pšouk. A to se vždycky právě ženy ptají, neskazilo se mi to, není to zkažený. Ne, naopak, je to důkaz toho, že to kvasí ve městě, zkažení to není. Já jsem ještě neviděl zkažený miso. Ono vydrží v těch sudech několik let, ono je se naopak zkvalitní časem, tím jak dokváší. No a tady máme to, co jsme už ochutnávali, to jsou misopolévky s kimči, s shiitake, s česnekem. Jedna lepší než druhá. My jsme z legrace říkali, že to je instantní verze, ale asi bychom měli vysvětlit, že to teda není instantní v tom průmyslovém smyslu zpracování, ale že to je to, jak se to používá. Pokud se budu bavit o instantním z příkladu z angličtiny, já nevím, kde to znamená, jako, že to je rychle hotový, že to je rychlý, tak to je instantní. Je to věc, kde si vemu lžíci a mám nejdelší čas, než se uvaří voda, no, na tom celém. Tak potom to instantní je. Pokud, tak jak my známe slovo instantní, že to je v prášku, že to je něco chemického, tak v tomhle smyslu to instantní není. Takže my to slovo instantní nepoužíváme, ale když se to někdo zeptá, je to ten princip, jo, může si to vzít sebou, já nevím, pod stan, teď jedeme na vodu, tak to máme sebou, jo, protože prostě děti moc chrání na kotlíku a tohle je úplně ideální. Že? Vedle toho máme ještě liny octů, těm se můžeme dostat později a octy vyrábíme jiným způsobem, dlouhodobým kvašením a hlavně dlouhodobou oxidací. Jo. No a teď bych se ale zeptala, protože mě to přijde jako úžasný příběh, jak to vlastně vzniklo, jak se stalo, že teďka tady jsme, vyrábí se tady v Čechách tradiční japonské výrobky. Jak to začalo, jak jste k tomu přišli, jak jste se vydvadali dohromady a přišla tahle ta myšlenka dělat misopasty a další výrobky z koji? Já za to nemůžu. My nejsme takový ten typický, že bychom se dlouho znali a podobně, my se známe tak rok a poznali jsme se tak, že já dělám jako koníček tradiční čínskou medicínu. A Vašek ke mně chodil na jehličky. Na normální pacient. Jako pacient. Vašek je takový pacient, už od pohledu to vidíte, takže tak jak ležel na tom lehátku s těma jehličkama, tak jsme měli čas a tak jsme si povídali. Jo, jak jste viděli, Vašek jako má hodně příběhů, neuvěřitelných. A několikrát jsme se dostali na věci z koji. A Vašek nejenom, že to jako zná, on to všechno dělá. Je milovník Japonska, mi to taky nosil, takže já jsem to i ochutnával. Manželka ochutnávala, říkali jsme si, to je skvělý, teď to se nedá nikde ani jako koupit, to jsme si chtěli koupit, nešlo.
Vašek naštěstí nocel dá. Já jsem se to ale přece tím neživý, proboha, když umí něco takový jedle. No a tohle, že na to moc není, že jo? Ne, no já ty organizační věci nejsem, to je pravda, to se ukázalo poměrně rychle. Je to tvůrce. Vašek je vizionář a velký, jako, je velmi jako vydatný, schopný. Ano, schop. A organizačně, řekněme, schopný chaos. Od toho se tady já. A můžeme pak přidat příběh. No, Vašek jako neví, kde si co zapomene ten den. No, třeba. Hezky. Spoustu věcí, prostě až dohromady jsme funkční bytost. No, tak to je jo, půjde, jako každý zvlášť bychom vlastně byli nepoloviční. No. Tak jak Vašek chodil na ty jeličky, tak zároveň já jsem končil asi 15-letou manažerskou kariéru. Jo. Věděl jsem, že tohle už není cesta, jakou cít dál, takže tam jsem končil. Věděl jsem, že vlastně už jen dobře dávám věci a úplně nevěděl jsem, co budu dělat dál. No a když Vašek přicházel s těma skvělýma věcma, tak jsme říkali, tak to pojďme vyzkoušet. Tak si pronajmeme provozovnu někde, zkusíme to, buď to bude mít odezvu, nebude mít. Odezvu to mělo poměrně velkou, takže jsme se přestěhovali sem a v tuhle chvíli děláme 4x toho, co jsme dělali. A od příštího týdne asi 9x. No to, že tomu někdo dá důvěru, je odvážný, že jo? Protože to je cizí, nesrozumitelný, nezavedený, nepředpokládatelný, myslím na trhu samozřejmě. Mm-hmm. A Milan tomu dal tu důvěru, to je důležitý, jo? Protože to jako někoho přemlouvat na to, že hele, já mám skvělý, fakt skvělý nápady, mám jenom, jsem trošku v chaosu, ale mám skvělý nápady, pojďte se mnou zrealizovat, tak to nefunguje. Já jsem čekal, až se někdo objeví, já jsem doma tak jako v humoru říkával, že mojí ženě, že čekám, až někdo zazvoní a řekne, helejte, jdeme dělat miso. Čech se pravděpodobně v budoucnu stane velmoc ve znalosti a užívání misa, budeme napřed a zase se to v historii někam zašmudla a zapomene se na to, takže to vyžerou Němci nebo Rakušáci a my jim to přejeme. Přijeli Japonci a říkali, že tady voní jako u babičky a chutná to jako u babičky, protože jejich babička to dělala a dávala do všeho. Jo, ty další generace už v tom Japonsku si nesmíme idealizovat, to není takovej svět. My tady víme v tuhle chvíli o Koji víc než většina Japonců a my jsme tady měli Japonce. Já jsem mu nabízel, že jsme připraveni na export do Japonska. Naprosto, já jsem to myslel teda naprosto v tom nejčistším humoru, jakýho jsem schopen a myslel jsem si, že to je jasný, ale když si psal teď Kyoto ocení, tak jsem se trošku zděsil, že ani nevím, si můžeme vyvážet do Japonska. No, ty Vašek říkal, že až si Japonci odsud budou vozit miso, takže jsme dosáhli všeho. Já jsem přesvědčený o tom, že japonský miso má zůstat v Japonsku, český miso má zůstat v Čechách a všechny ty. Já nemůžu říct zasraný, že to jsou děti. Ty ráky, kteří to vozí z toho přístavu, kam to přivezla loď, který jezdí přes prostě z Bremenhavenu až prostě přes celý Německo, až sem tady to vyloží a zase my vozíme něco zpátky, tak ty se už konečně zastavějí. Nejhorší, co nás může jako společnost potkat, jsou dálnice. Největší zlo jsou dálnice a řidiči kamionů na nich, ale ne ty řidiči, ty kamiony jsou to zlo. Takže to my se tady vyrábíme proto, aby tyhle kamiony nejezdily. Nepotřebujeme dálnice, všechno máme. Máme šikovní lidi, máme suroviny a potřebujeme to vyrobit tam, kde to zrovna leží. Jo, všechny zdroje přírodní, které jsou kolem nás, tak potřebujeme zužitkovat tady, proto z hrachu. A když seženeme blízkou soju, a my jsme ji sehnali zblízka, sice to je z Rakouska-Uherska, ale to je tak, jako dá se říct, lokální, tam jsme za pár kroků v takový Vídni. Že jsme dlouho hledali, a máme z Rakouska, kde se pěstuje 400 let. Takže žádná novinka, jak se říká. Žádná novinka, je tam běžná. A dokonce jsme se dozvěděli, že i vojska se v těch taženích vlastně kamily sojou. Která by byla vypěstovaná. A že to vůbec není žádný novum. Je tady dlouho a známý. Já vím, že se pěstuje v Čechách, to jsme zkoušeli, a nesenali jsme bio v Čechách. Mm-hmm. Soja přišla k blbý pověsti, protože se s ní krmí všechen dobytek a používá se ta geneticky modifikovaná. Když má něco certifikát určeno k potravě lidí, tak už to nemůže být GMO. Tak. Když by někdo i tak měl obavu teda z té soji, tak děláme i nesojový miso. Děláme i nesojovou tamari. To je sojovka bez soji. Sojová omáčka tamari bez soji. A jak to vypadá? Hrachová tady. No a tato je zase, to máme každou šarži jinou v tuhle chvíli, takže tato je červenější, tato je žlutější. Tato ještě není finální.
Není to dobře, ovocně to není. Chcete ochutnat? Určitě. Takže další unikát. Sojová omáčka bez soji z hrachu. Hrachová omáčka je to vlastně, no, no, no. Světla. A fakt je slaná. A je to moc dobrý. Je slaná, tohle je hodně slaná. Mm. Tam to bude méně slaná, aby se měli ještě dlužící. Takže opět perfektní řešení, jak pro ty, co se bojí soji, tak tady vlastně není ani žádný lepek, který teda není ani v té sojový. No, ta je taky moc dobrá. A skoro ovocná. No, to je taková ovocitá. Takže zakládáme speciálně zvlášť cud, ve kterým vyrobíme teda tu svou omáčku a zbyne nám to miso. A my tam nevytahujeme z misa, ale necháváme ji tam, takže ono ji můžete vlastně i tady vidět. To není voda, ale to je ta sojová omáčka, která v tom misu zůstane. A to miso od nás tak je vlastně, ono se to potom líp rozpouští. Je to živý a je to řídký a je to jako aktivní, protože ta řídkost tomu dává tu schopnost toho života. Jo? To je, no, když to uslyšíte. Jo? No, tak je takovou kvásku. Řídkej kvásek jede rychle, hustý kvásek se množí pomalu, protože prostě to je život. Já se snažím, aby jsme se chovali tak, jak ty Japonci. To znamená, přišli z pole, vzali soju, něco s tím udělali a ono to nějak dopadlo. Když se udělá guláš z hlívy a dá se do tohoto miso, tak je to opravdový guláš. Jasný. Jinak je to hlíva ve vodě. Jo, to je celý prostě. A chutná to skvěle, že jo? A nemá smysl to nějak vlastně jako popisovat jaksi numericky, jestli to mělo být tak, či onak. Prostě to funguje. Jo? Mm-hmm. A to ty Japonci věděli, že jo? Tak to, no, už jsem se zakecal. Umami. Tady tohle je miso. Tohle je měsíc, taky se ví, ale je tam vidět ta silka vlastně. No, tohle to navrchuje ta Tamary, která by se vlastně sbírala, že jo, normálně. A my do toho zase zpátky zamícháme, ona se prosákne, krz celý ten sud, neleží nahoře. To světlí je sůl, protože by to na vrchu mělo tendenci nachytat různé bakterie a pak by se ten vršek musel vyhodit. Hroznatá, no, my jsme pomenovali nějakých svatých, co jsme našli na internetu, protože nejsme úplně kovaný v tom, jaký máme svatý. A tady mají tady... Co se tam píše? Děti, čtěte. Co tam píše se? Patron plzeňské římskokatolické diecéze. Vidíte, patron plzeňské diecéze, no tak to budou mít plzeňáci radost. A to je z Plzně, ne? Já jsem z Plzně, takže moji plzeňáci. A do toho takhle hrábnu, jo. No, a když se to potom takhle odkryje, tak tohle už je potom to miso vlastně jako takový. Takhle vypadá za měsíc, když se ochutná, tak už bude hotový. Tohle je názorný příklad toho, že vlastně musíme být dva, jo, protože jeden drží výkon. A druhý pumpuje, jo. Takhle. Tím, že miso tady nikdo nedělá, tak tady nekoupíte jako věci na miso. Nebo najít mlýnek na miso není jednoduchý. Jo, to je taky velký příběh. Nakonec jsme našli, tohle má cenu osobního auta, ale abyste to miso umleli, tak potřebujete jinou šajbu než na maso. Úplně jiný průměry. Jiný stroj, ale žádný jiný stroj nemáte, že jo? Japonci mají stroj na miso, ale tak my nemáme. Takže jsme si museli upravit tenhle velký průměr. Tak aby dokázal mlít. Já to ani neumím dát, pořádně. Máme takový mlínek, jaký máme. Třeba, aby tady to něco bylo, tak ho vyrábíme. A jestli bude trošku teď hrubší nějaký období. No nebude. A pak zase bude jemnější. A nebude, že máme ten takový mlínek, kde tu jednu šajbu máme. A my to pak se míláme ve finále na tom ještě takový mlínku. A já bych to hustý nechal i hrubší, ale to my máme, že Milan má rád jednotu, aby zákazník vždycky dostal to samý. A já jsem ten pankáč, že, který si říká, prostě teď se otevřel další sud, chutna to bude obdobně, ale prostě to má trošku jinou strukturu, tak co snad se jako v té kuchyni ta paní nezblázní, že má to trošku hrubší, musí nás pochopit. Ale... Nemusí nás pochopit. Ale já chápu, že obchodně je to správně pocit. Ne, obchodně, dodavatelský. No dodavatelský, že od nás někdo něco očekává. A já to nevěřím. A chce přijít. Takže to ve finále musí ještě do jiného mlejnu. A tam to umeleme vždycky na úplně stejnou jemnost. Ale ten prostě máme už, ale je maličkej. Ale no, takže kapacitní. Maličkej. Ne velký, no, na kuchyni je velký, ale z mýho pohledu je maličkej. Není malej, jako. Tak my celou dobu mluvíme o misu a výrobcích, které se dají z toho udělat, ale na začátku je to koji, tak jak to vlastně vypadá, jak to vzniká? Jo, no tady to je otevřený samozřejmě, abyste to viděli, to je jasný, že jo. Tak hleď. Inkubátor na koji? Inkubátor, no to jsou, v Evropě neexistují stroje, které by to dovolili, protože se to děje v teplotách, které se u nás běžně nepoužívají v gastronomii, tak jsme si museli upravit takovýhle krabice a máme s tím do dneška vlastně trošku potíže, protože ona ta koji potřebuje proměnlivou teplotu a proměnlivou vlhkost v čase a roste zhruba 2 dny.
a roste jinak tady u dvířek a nahoře a vzadu u stěny a dole, takže to tak jako jsme si to nastavili manuálně, tak jak by to udělali Japonci, žádný senzory, žádná elektronika, prostě tady přesouváme zleva doprava, sledujeme to velice pečlivě a výsledek je dobrý, když to tady rozprostřel, aby jsme měli nějaký takový prostřední takový vzorek, tak když ta sypká rejže, protože ta rejže v tom japonském zadání se musí uvařit tak, aby byla na vrchu suchá a uvnitř mokrá. Mm-hmm. No, nikoli naopak, jako ta naše, že je zvenku namočená a zevnitřku nedovařená, třeba v italská varianta. Jo, to je třeba takhle vaříme, takhle vaří rejže Evropani, tak na koji musí být opačně. No a uvařit jí zvenku suchou a zevnitř mokrou vyžaduje spoustu drobných triků, které se musí dodržet. Vlastně není ani spousta, stačí 2 až 3, ale dodržet je není úplně jednoduchý. To bílý na tom je ta koji, mm-hmm. To jestli uvnitř je rýže, jáhly, nebo to je jedno vlastně úplně, co to může být obilovina, luštěnina. Tohle je ohromný koncentrát a každý to zrníčko ty rýže, který teď je propojený vlastně do pevného takovýhle, já tě to vyndám, možná jako to opatrazem. Je to vidět, že to je v kuse. Je to v kuse a vidíš, to jsou to takovýhle mm-hmm. jako velký kusy. Okay. Krásný, to nádherný, to je fantazie. No a každý to zrníčko uvnitř je naplněný enzymama. A teď čeká na to, až ta plíseň začne kvést a začne spotřebovávat ty enzymy, respektive ty enzymy natráví to zrníčko na něco stravitelného a ta rýže, ta plíseň to zužitkuje. A my už ji to nedovolíme. Buď to putuje tamhle vedle do kondenzační sušičky a tam to úplně vysušíme tak, jak to jenom vysušit jde, že to je vlastně dehydratovaný a ona už nemá z čeho žít. A my to potom ještě i ohřejeme lehonce, aby se ta plíseň nepřežije 42 stupňů jako my, takže ji vlastně uděláme jako teplotu, kterou nepřežije. A jsme schopni se jí zbavit. No, nebo to uděláme úplně jinak, necháme to tak, jak je to teď a dáme to do soli. A ta sůl to samozřejmě definitivně zastaví, vyhrajou kvasinky a ty si převezmou tu živou část, převezmou kvasinky a další jiný procesy, které jsou vlastně díky těm enzymům možným. Tyhle ty dvě věci, to je hrách vařený a tohle to je ta koči, ty když se spojí dohromady, tak a dá se tomu správná slanost, správná teplota, dostatek času, tak se vlastně stane to, že tahle ta koji naštěpí bílkoviny, tuky, sacharidy na nějaký jednodušší varianty bílkovin, tuků a sacharidů. Takže ze složitých cukrů dělá jednoduchý stravitelný cukry, ta bílkovina se rozstříhá na kratší části a ty kratší části jsou chutný, výživný, stravitelnější a podle všeho ještě i zdravější, protože nás nezatěžou, to je za prvý, a za druhý jsou tam ty reliktní množství těch enzymů, které teda se jaksi nespotřebovaly tomu procesu. No a samozřejmě to celý musí nějakým způsobem rozmělnit a smíchat a to uděláme ve vedlejší místnosti, že tam na to máme kamaráda. Plechovýho kamaráda. Ne jako dalšího člověka. Ještě 2 kila soli teď máš tady. Počkej. Sůl máme tady, tuhle mořskou, jsme nakonec. To je snad jediná sůl, kde nejsou kameny v té soli. Tak ona působí jako sůl, ale nezvedá, to se bude krevní tlak, to myslím. Nepůsobí na zvedání tlaku, to je jako docela zajímavé. No a ta sůl, snažíme se pohybovat na úplně nejnižší úrovni soli, proti těm japonským vlastně věcem jsme o polovičku níž. To voní tím hraškem. No teď už je to tam jenom takhle vlastně docela banálně nahází. No a tady teda krásně vidíme, že toho koji se tam dává skutečně hodně. Strašně moc. Strašně úplně moc. Úplně nerozumně moc, dalo by se říct, ale my to takhle chceme. Už to máme jako stálý recept a tohle už zůstane. Taky to tomu dává tu nasládlou chuť, co? To je to, co způsobí, že to není tak ostrý. Nějaký z našich zákazníků tak nám psal, že tohle miso mu chutná stejně jako na Okinavě, ale že tohle ochutnalo jenom na Okinavě. Ty holky, vy máte teďko citlivý čuch, pojďte si čuchnout, co ucítíte teď. Miso. Miso už je to, jo? Já cítím miso. Hrášek. Hrášek, a já cítím kytky, to je zajímavý. Na co čert nechtěl, tak ten mlýnek vyrobili Francouzi přesně tak velký, aby se do něj vešla jedna dávka. Jedna konkrétní dávka japonského tadyhle misa. To je zajímavý, ne? Že to krásně kde vyšlo. No a ještě potřebujeme, Milane, teďko 3 litry vody. 2. Studený. Máš jivý? Čistý, normální vodu, obyčejný. Koutkovku.
No, jak se jmenuje Miso Master, japonsky jsem nezjistil zatím. Ale vypěstáme. Ten, co vyrábí sake v Japonsku, tak se jmenuje Toji. Ten sládek. Vašku vypěstáme Hom. Je to Head of Molding. Takže že máme funkce, každý si můžeme vymyslet, kolik funkcí chceme. A tohle Head of Molding. Já jsem hlavní plesnivák. Pro vás jedný. Plesnivák. Ale plesnivák je funkce. Ten hlavní. Ale hlavní. Naše know-how je hlava. Know-how lidí je v tom, co prožili, ne to, jak mačka je. Teď ještě udělám tu koulistu, abyste udělali to krásně teplý, ono se to totiž ohřejvá tím letím. Takhle se z toho udělá koule, tohle je vlastně potom ta prapasta. Tak je praocet, tak je prapasta. Shiokoji. Shio je slaný, no, takže to je slaná koji. Kvašená slaná koji. Takže ta kombinace teda rýže, koji a soli? A vody, a času vody. A kvasinek. Mm-hmm. A ono se z toho vykvasí taková pasta, kterou my ještě namixujeme potom a bude úplně... Takhle to je originál v Japonsku a my to tady počešťujeme tím, že z toho uděláme vlastně pastu. A lidi nevědí, co s tím. My jsme taky nevěděli moc, co s tím na začátku, ale ve chvíli, kdy to prvně použijete, tak to pochopíte, musíte se odhodlat. Nejsnažší použití je to, že se jenom pomačká salát nějaký nebo zelí a pár kapek tyhle pasty se na to dá a nechá se to 2 hodinky tak jako rozkvasit nebo vzájemně interagovat. Ono tohleto v sobě má naštěpený sacharidy, má to v sobě už nějaké množství soli, má to v sobě tu koji a všechnu tu aromatiku a má to v sobě všechny ty enzymy a to se samozřejmě nějakým způsobem projeví. A to je takový jako úplně minimální způsob, jak se to dá použít. Nejlepší způsob, jak se to dá použít, je to, že se to dá do jakýhokoliv vývaru nebo do jakýhokoliv, jak to říct, výpeku. To je to správně. Když budete pít zeleninu, pak si po to dáte kousek nějakého tuku, to je jedno, když kdo je vegan, dá si veganský, kdo není vegan, dá si třeba máslo. A do toho se dá lžička tohodleto. A když se to vlastně vypeče, jakoby přiskaramelizuje, tak vznikne ta chuť, kterou máme, jsme měli rádi za socialismu na grilovaných kuřatech třeba. Jo, to, do polívky, do vývaru, pod těstoviny, pod do míchaného vajíčka, když nebudeme ve veganským režimu, do vlastně úplně do čehokoliv, u čeho chceme zvýraznit umami chuť. A scelíme to. A už se to nesolí ty věci. Ano, přesně. Vesměs tohle to stačí na to, aby to bylo tak slaný, jak to má být slaný. Musí se to samozřejmě naskoušet, má to jako svý limity, rádo se to připaluje, ale pokud se to dá na zeleninu a ta se dá péct, tak tomu prostě ohromně pomůže té chuťově. Ale do letních salátů je to šilkoči úplně. No, to se návštěvy ptají, co v tom je. Takže je to tak chutná. Hele, zeleninový glaze, prostě zelenina, máslo, lžička tohohle toho namíchat za tepla. Tady vzniká ocet orleánskou metodou. To je ta stará metoda, kterou se tisíce let vyráběl ocet a jmenuje se podle města ve Francii, kde se založil první octařský cech. To je ta metoda je důležitá v tom, že ten ocet vzniká jiným způsobem než ocet, který si kupujeme, takový ten kvasný, že? To je vlastně kyselina octová, která je z vyšlechtěných bakterií vyrobená vlastně z destilovaného lihu. Velice složitý technologický proces, který máme kulturně zvládnutý, ale je to taková jako technická výroba octa. Tohle to je to ten původní způsob, jak se vyráběl ocet, jak se dneska vyrábí v Itálii, ač je to balsamico, jak se v Japonsku vyrábí jejich ocet na suši, vlastně jako jakýkoliv kvalitní ocet. A vzniká to tak, že na vrchu v té kádi žijou v celulóze bakterie a ty bakterie, které se jmenují acetobakter, vyrábí z alkoholu, který tam uvnitř je, na vrchu společně s kyslíkem dokážou vyrábět ocet. No ty bakterie umí vyrobit dřevo, vyrobí si je pro sebe, aby mohli v nich bydlet, vyrobí si na vrchu takovou vrstvu. Proto je to ve dřevě, protože dřevo je taky celulóza, takže hned od začátku můžou žít už ve struktuře toho dřeva. No, tak tady se na to dá takhle sáhnout, je to takováhle bílá hmota. Když se to vysuší, tak je z toho takový ten celulózový papír, co se do toho balí cigarety třeba.
Opravdu to je papír. A ten ocet potom samozřejmě má úplně jinou chuť, má jiný asi účinky v organismu, je velice vonavej, zdravej podle všeho. A má to velkou nevýhodu, trvá to dlouho. Je to proces. Jako výrobní nevýhodu, ale my to máme jako výhodu. Během toho, co děláme miso, tak nám tady leží octy. Já, pánové, moc děkuji, že jste nás pustili do provozu, že jste nás nechali všechno ochutnat, otestovat. Je skvělý, že tady v Čechách máme teda příležitost mít tradiční japonské, ale možná, že i tradiční české, jenom zapomenuté výrobky. No a vás, co to sledujete, vyzývám, abyste se nebáli, abyste to ochutnali, protože jak ty octy, tak ty misopasty, tak ty vaše polívky jsou naprosto geniální a skvělý řešení. Spojíme chutný a zdravý do jednoho. Takže děkuji, že jste nás pustili. Díky za návštěvu. Děkuji, že jste vážně.